Klára. Čus. Jakoby sedni. Nadvodí se. Tak, a teď k tomu jakoby. To nejde, no. Já v tom sedím. No, ty v tom sedíš, tak super. Dobrý. Dělej do toho ksichtu. A musí to koukat dolů. Když tam baterka už vypětá, tak na to ještě vidí. Takhle jenom to protáhneš tady a ty protáhneš to. Takhle. To má na záčku. Tak a tady. Takhle je tohoto. Dobrý, a teď se ti to nesmí otočit, musí to být směrem dolů. Když se ti otočí nahoru, tak to neodpálí. Jo, směrem dolů. Tak, když se zkusí odpálit. A musí mít takhle dole. To furt kouká na tebe tu čačka, takže prostě... Už nás to táhne, hej. Mám strach. Boši, neblázněte! Nechoďte na to! Ale já myslím, že sedím teď strašně vidět. Tak si takhle, máš hledit se na tom tak,